Týden prosedím u pracovního stolu, s nákupem zničená přicházím domů. Žehlínuju, vařím, peru, sleduju jen seriály bez příběhu. Vychovávám taky naši malou dceru, má furt depky a kazí nám to atmosféru. A ty se tu v obýváku na gauči válíš, bacha, ať se tím chlemtáním piva neunavíš. Co ty si tady budeš stěžovat, to já jsem ten, kdo musí tvrdě pracovat. A radši se podívej na naši dceru, tráví svůj čas sledováním youtuberů. Nechte toho a radši mi kupte novej iPhone, v kapse mám 2 roky starý, tak to pardon. Každá spolužačka už má od panděry korálek, já dostanu maximálně pro panenky kočárek. Tobě se nelíbil? Mami, je mi 16, co myslíš? A co ty, synu? Synový korálky nezájem, předražený iPhone nezájem, Číst si doma knížky? Nezájem. figurky ze salámu nezájem, Hloupý seriály nezájem, Kdo zas vyhrál fotbal? Nezájem. čeští youtubeři nezájem, figurky ze salámu nezájem. Jo, takže vás nezajímají moje figurky ze salámu. tak se o ten fotbal zajímejte trochu víc. Proč ty se